takže určitě doporučuju. Že čus lidi, narval jsem si plný kapsy sušenek a různých věcí a jdu zkusit, jestli mi to projde. Držte mi palce. Čau lidi, šel se na pindoura mému psovi a pokousal mě, takže snad to bude dobrý, nebojte se. Takže čus lidi, dneska jsem druhým dnem hledanej policií a zatím mě stejně nechytli a nikdy mě taky nechytnou, to se nebojte. No čau mami. No mám sádru no. Já nevím, prostě jsem začal nevlastnímu tátovi šel na pindoura ve sprše a on mi prostě vlepil a zlomil mi ruku. No nevím proč. No mami? No se v Tesku. Jakže mám být doma, teď to? Jo, mám pořád ten svrap na koulích, jenom prostě a nikoho nenakazím, neboj se. No čau mami. No prosím tě, já jsem se brutálně poblil do regálu s ovocem. Brutálně jsem se tam poblil. No. Dobrý den, můžu se ptat. Nevíte, prostě, kudy je to ne? Kudy to je do ne? To nevím. Nevíte? Jo, aha. Jo, děkuju. Ty, to víno. Můžeme s tou vzít? Jde si do zeleniny tam. Dobrý den, prosím vás, ty okurky. Já jsem je hrozně dlouho hledal, můžu si jednu vzít? Ne. Jednu jenom takhle? Ne. Já si ji takhle... Takhle si asi takhle vemu. Prosím tě, můžu si tady to vzít? To je strašně dlouho hledali. Ono? Dobrý den, prosím vás, srnčí žaludy tady máte, nebo ne? Srnčí žaludy tady máte. Nemáte? No tak já jsem si splet asi masnu, jako. No čau tati, prosím tě, nacpalím si ty kapsy a utíkám, jo? Beru čáru, mám ty kapsy, mám to v kapse, jdu. No to jsi zase ty? Chápeš, je konec. Já nebudu jít furt trošku se psem. Jdu do prdele. Konečně. No čau tati. No mám takový problém, no. No já jsem si večer prostě strčil pistolku do zadku a mě se tam zasekl. No já nevím teďka co s tím, já jí tam furt mám, že jo? K doktorovi. To k doktorovi nejdu, to mi vydáš ty jiné. No dobrý, tak to vyřešíme doma, jo? Dobrý, čau. Takže čus lidi, dneska ráno jsem dělal experiment, strkal jsem si prst do zadku a furt mi smrdí. Normálně furt mi smrdí, jsem z toho úplně hotovej. Jo. Jsem magor.